Domov. Nikdy nepřestaneme hledat a na konci našeho hledání se znovu odstrneme ve výchozím bodě. Pak ho poprvé pochopíme. T.S. Eliot. Hledali jste něco vně svého já? Pátrali jste po ideálu, po dokonalosti? Oddalujete svobodu slovy až a kdyby? Toužíte se vrátit domů? Odvolejte pátrání. Buďte tady, právě v tomto okamžiku. Vně sebe samých nemůžete nic získat, protože vy už jste kompletní, vy už jste naplnění, vy jste se vším všudy. Vy jste domov, vy jste to, co hledáte. Uvolněte se a vyhřívejte se u ohně svého vlastního srdce. Vítejte doma. Dostáváme teď hodně moudré poselství o tom, jestli hledáme domov, o tom, kde se cítíme jako doma. A mně se teď vybavil jeden muž, který mě nedávno navštívil a zrovna ztratil přítelkyni a nemůže se s tím vyrovnat, je mu v tom velice těžko, protože on má takové lekce životní, že jako malý chlapec nebo vůbec celoživotně vyrůstal bez táty. Jeho maminka to udělala tak, že on svého otce nikdy neviděl a ona to tak zařídila, aby se to tak nestalo. A teď, když už je dospělý muž, už má víc jak 40, tak se rozhodl, konečně se rozhoupal, že by svého otce chtěl vidět a taky si se svojí mámou konečně upřímně promluvil. Rozhodl se tedy, že svého otce vyhledá a když se rozhodl, tak ten tatínek, tak ten jeho otec do týdne umřel, takže se s ním vlastně nesetkal. Takže to je jeho druhá teď bolest. Bolest je pro něho ten teď rozchod a bolest je i to, že vyrůstal bez otce. Tohle už je dospělý muž, už má svoji rodinu, má své děti už veliké. A když se na to díváme tak, jak to je, tak je to smutné. Dovedeme pochopit tady toho muže, že se trápí a že se s tím neumí úplně srovnat, protože zrovna tento muž je více takový citlivý. Je to vždycky těžké pro mě vysvětlit lidem, že i tohle patří do jejich lidské zkušenosti a že je to vlastně jejich škola života. Protože spousta lidí ještě neumí přijmout to, že nic se neděje náhodně a že i to, že jsem vyrůstal bez otce, i to, že mě opouštějí lidi v mém životě, teď třeba přítelkyně nebo i žena, s kterou žil dlouho, je něco o něm. Když se na to dívám zhora, dívám se z té jako boží perspektivy, tak tam vidím samozřejmě tu bolest, kterou on prožívá, ale vidím taky velikou naději, že on se může zbavit závislosti na těch druhých, protože jako malý chlapec si otevřel tu závislost na druhých. Ono to tak je, když nám něco chybí, když nám třeba chybí táta, tak my jsme potom závislí na těch lidech kolem sebe. Tento muž je závislý na tom někoho mít a je to tak přirozené, v té psychice je to přirozené, ale na té duši, když už jdeme výše v tom poznání, tak si můžeme uvědomit, že pokud jsme závislí na něčem, tak to ztrácíme. Z mé strany bylo potřeba to tady muži vysvětlit, mé pracovně, že je to vlastně škola života a že ho to vede k lepšímu, že ho to vede k většímu dobru životnímu, protože on se může té závislosti zbavit. No a on byl velice smutný, protože mi říkal, že mu vlastně chyběl domov celoživotně. Že ten domov byla máma, ale ta máma také byla problémová. Že on nikdy nezažil takový ten klidný domov a že ten klidný domov neuměl ani vlastně svým dětem zajistit. I když mají hezký vztah a všechno je v pořádku tam mezi nima. No ale protože tady ten muž už je duchovně otevřený v tomhle životě, tak on získal tuhle lekci. Než se narodil, tak bylo rozhodnuto, že tohle lekci si projde, aby si ten opravdový domov našel. A aby ho nehledal v těch vnějších věcech. A to je právě zdroj toho poselství. To je právě ten princip, který je nám tady
poslaný dneska, že ten domov je všude. Já jsem si vzpomněla na sebe, když jsem byla mladší, hodně mladší, tak jsem prožívala veliké smutky, zrovna jako tady ten muž. Proto jsem mu tak dobře rozuměla a mohla jsem mu i poradit, že ten smutek je z toho, že se necítíme jako doma tady v tomhle životě a my si to máme najít. A mě ten smutek přešel, až jsem si začala více uvědomovat sama sebe, až jsem začala praktikovat tu duchovní stránku. Já jsem byla vždycky duchovní. Až jsem byla taková praktická duchovní, že jsem se začala spojovat se sebou, že jsem si uvědomovala sebe, že jsem si uvědomovala to božské v sobě. A tím, jak jsem nějakým způsobem vždycky meditovala, tak se automaticky ve mně rozvinul pocit, že jsem doma všude. Že jsem doma tady na zemi, že jsem doma ve vesmíru, že jsem prostě všude doma a že se nebojím žít tady a nebojím se žít, nebojím se ani jít žít někam jinam, potom až vystoupím z těla. A tehdy, když jsem si uvědomila, že jsem součástí té existence, a v tom mi právě pomohlo to napojení na sebe a ty meditace, to dostat se do takového už toho hlubšího klidu, kdy to přijde to uvědomění automaticky. Už to není vyčtené, ale je to prožité. A je to jednoduché, to není nic bombastického. To je prostě jenom takový pocit, tak už ten smutek ode mě odešel. Já už se teď smutná necítím, tak jak jsem se cítila. To byl hluboký smutek, když jsem byla malé dítě, anebo i když jsem byla holčička, když jsem byla dívka. Tak jsem měla takový smutek, až se mi svíral úplně žaludek, svíralo se mi něco v břiše. Já jsem nevěděla, proč jsem smutná, vždyť nemám důvod. No a to bylo vlastně hledání toho skutečného domova. Toho napojení na ten božský zdroj. Už tehdy jako dítě že mi to chybělo. A tady ten muž má tou lekcí projít, kdy ztrácí to tady v tom světě hmotném a má hledat, kde vlastně on se cítí dobře a kde ten domov najde. Nenajde ho v tom vnějším světě a ten tatínek vlastně mu o týden, o pár dnů unikl a umřel. Takže on má hledat sám v sobě, protože nikde jinde ho nenajde. Ten pocit domova, ten pocit, že se cítí úplný, naplněný. No a on je teďka v té ztrátě a má si najít tu plnost. A to jde. Jde to přes to napojení na sebe, přes to uvědomování si sebe, přes ty chvíle klidu v tom lese, na tom kopci, na té louce. A najednou to přijde samo. To my si nemůžeme vyzdorovat, nemůžeme si to nějakýma terapiema, protože on mi říkal, tak mě to naučte, je na to nějaká metoda, nějaké terapie. Ne, není, na to není žádná metoda. Jenom prostě chodit do klidu a chodit, uvědomovat si sebe. Svůj dech, pocit v sobě, to, co se tady učíme, to, co už o tom jsme si už mnohokrát vykládali. A potom najednou se člověk ničeho už nebojí a cítí se doma všude. A už tam není závislost na žádném člověku. Už je tam, že ten člověk je šťastný s někým, ale není tam ta závislost, není tam ten strach, že o něho přijdu a potom přijdu o ten domov. No a když už ten strach tam není, tak vlastně už o nic nepřicházíme. O co se bojíme, tak o to většinou přicházíme. A tady tomu muži se to dělo. Takže krásné poselství o domově. A my ten domov najdeme uvnitř sebe. Opravdu to tak je. Může to znít zase něco jako duchovního hodně, ale je to tak. Protože všechno to, co je venku, to je dočasné, to není trvalé. Ale to, co my máme v sobě, tak to trvá s námi. A my, tak jak poselství říká, odvolejte pátrání, tak prostě začněme se cítit sami v sobě dobře. No a v tom nám právě pomáhají ty chvíle klidu, které si dáváme během dne. Nejenom jednou za měsíc, během dne. A v zápětí vám pošlu video, kde se vám pokusím vysvětlit, jak to udělat. Jak to udělat,
aby jsme si otevřeli tu cestu k tomu skutečnému domovu, i když chodíme do práce, i když toho máme hodně, i když jsme maminky na mateřské a máme toho hodně. Ono to jde. Takže moji milí, tohle je takové filozofování na téma domov a kde ho vlastně máme. A jsme poselstvím upozorňování, že ho nemusíme nikde hledat, že už ho máme teď, v této chvíli. A že je v nás, že je uvnitř našeho těla, v našem dechu, v našem srdci. V tom klidu, který vždycky najdeme ve své hrudi. Ať se děje, co se děje. A to je to, co hledáme. Co hledá každý člověk, který se narodí tady do lidského těla. Je to naše cesta najít ten skutečný domov, to své já. A pak je nám výborně, je nám fajn. Tak mějte se krásně a brzy zase nashledanou. Ahoj.